krátké plynutí v józe, velmi jemné flow. Podívám se v bojovníkovi 2 dozadu a ukloním se dozadu. Hezky protáhnu paže, užívám si to a plynu. S dalším nádechem půjdu nahoru, natáhnu přední kolono a podívám se nahoru, vytáhnu nahoru, prožívám to. S výdechem přes namaskára mudru, dlaně přes srdce, jdu zpátky do bojovníka 2 a z něho se přetáčím do bojovníka 3. Otevřu se a roztáhnu svá křídla, proletím se, zadní noha je na špičce a energie jde nahoru. Druhá strana, bojovník 2. Podívám se dozadu a ukloním se dozadu, k zadní noze, v jemnosti, v lehkosti. Vracím zpátky a pomalinku s dalším nádechem zvedám nahoru a protáhnu nahoru, podívám se nahoru a s výdechem přes namaskára mudru pomalinku zpátky do bojovníka 2. Čeká nás bojovník 3, zadní noha na vysoké špičce. Otevírám svá křídla, svůj hrudník a energie jde nahoru. Užiju si to, otevřu se, proletím se. Hluboký nádech a výdech. A teď pomalinku začnu plout v tom, co mě zrovna napadne. Nechám své tělo se vyjádřit velmi jemně, v lehkosti, v józe, v dechu. Nechám svůj dech a své tělo, aby si dělali své. Co mě napadne, to udělám. Otevírám se, zavírám se. To, co zrovna přijde, to udělám. Hluboký nádech a hluboký výdech a pomalinku zakončím. Moc děkuji, že jste se mnou. Mám obrovskou radost a příště nashledanou. A pokud se vám moje video líbilo, tak to jsem velmi ráda a vřele vás zvu do mého programu 10 dnů s jogou. Najdete ho na mojich webových stránkách www.yogalifehappylife.cz. Těším se na vás.